Vítám vás u dalšího videa World of Tanks s Nikem. Dneska tu máme SU-18. Je to čínský tank prvostupňový artilierovka. Takže co k němu říct? Nějaký tanky zabíjí na jednu ránu, což je na něm jako to asi nejlepší. Třeba jako teď téničku už jsem asi 50krát zabil na jednu ránu, což je strašně dobrý. A Brnko má docela jako taky dobrý, no. Jenom životu má 70, rychlost je asi nějakých 20 km za hodinu nebo 15, nevím. Ale dozadu to je asi z nějakých 7 až 5 až 10 km za hodinu dozadu. Jestli to fakt není. Obnovu jsem někam do toho lesa, aby jsme tady jako trošku mohli to. A pak zase my tam nedostřelíme, takže jako nevím. Zůstaneme mezi tím nejdřív tady někde a budeme zadí a my se ani nedostřelíme. Tak to je právě ten problém. Kvůli tomu 22 kg. Pojď. Jo, přestřelíme. Jo, jsme už tady u tohohle. Ale zase nevýhoda u tohohle, že moc daleko jako fakt nedostřelí. Což je na něm asi fakt to nejhorší. Je to jako fakt blbý, ale no. Smířit se s tím musíte. Neujížděj? Ne. Teď jde dopředu. Kam? On jde k nám? On jde fakt k nám. Hej, braňte! Jako já tu jsem nejdůležitější, já tu jsem jako artilierovka, tak braňte. Help me. Ne, help me. Pomoc! Te dva meru. Nech mě žít. Nech mě žít. Help me. Pomoc! Nech mě žít. Pomoc! Te dva meru. On mě vidí. To snad není možné. Jak mě v tomhle se může vidět. Já jsem úplně. Kam do vody, pojď, pojď. Kam to jinak nejde prostě, jako musím do té vody. Budu střílet třeba od téhle vody, no to je Kámo, pojď, já tady nechci zebnout. Neboj, všechno bude v pohodě. Kam teď tady sotva? Jo, dobrý. Oni zabili tu artilierovku, takže on tu někde je. Kam tamhle jeden? Už tam na něj jdu, jako. Ne, já tam nedostřelím. Do kolika já vůbec dostřelím? Já dostřelím 500 metrů, 500 metrů, no, 500. Přesně 500. Kámo.
Vyšera zlávo. Dneska to bude asi nějaký zpívací. No jo, no, takže tady asi ještě chvilku počkáme. Oši, musím vám to zapnout, teď by to mohlo být akčnější. Akce, chci vidět akce, tady jako dobrý. Dobrý, ne, neuštěj. Hajzu. Týkra. Kam jako chceš jet? Ty krásu, zastavte ho nikoho. Nebo já jdu na tohohleho, ten je tím odvážnej. Ne jako tam ten. A takže ten pojede podle cesty. To bylo moc toho. Kam nejsem? Nebo kde jde? Hej Joši. To takhle nemůžete je sem nechat. Jo! 45, nice. Ne, vůbec jsme jim nic neubrali. Teď. Ne! Kam on sem jede? Nejezdí sem. Kam on nejezdí? Jo! Pojď, ještě jeden. Takže máme ho. Pojď. To je zvrhne. Buď ho zabijou, nebo no. Nebo se potopí. A my si uvidíme u vyhlášení. Tak čau. Jsme u vyhlášení. Takže jsme aspoň lepší, než to tady na HMT, jo. A 45 životů jsme někomu ubrali a 144 hesíček. Žádnou medaili, jednou jsme trefili H35 a ubrali jsme 45 životů. Takže, a já bych řekl, ještě podíváme, tady byl ten strmkár. Pardon. Takže ten zaraz zabil, jo? To. Já ne, jako on byl zmučený, jo. Takže. Jo, tenhle jara, jo. Zabil 6 tanků, to je docela dost. Tady na ty ostatní se podíváme, jo, nudy. A my se uvidíme zase v dalším boji. Tak čau. Takže jsme zase zpátky z boji. Dneska jsme na White Parku. Přeloženě na dalekém parku. White je daleko. Budeme se tady. Se nám nějaký už objevili. Tak koho si tady vezmeme. Ne! Tak to je 2 metry. Ne! Pane bože. Jo! Konečně. Ne! Kousek popojeď. Jo. Ne! Komu pojď? Ne! Aj, škoda. Jsem neměl. Komu jo? Teď si jsem do té díry. Oni jsou už u nás. What? On je po mně. Do
říct. Kdybych to věděla aspoň dřív. A my se uvidíme zase u dalšího videa. Tak čau.